Tesa Extra Power pro profesionální i každodenní použití. Tesa Extra Power Perfect – vysoce kvalitní opravné textilní pásky pro dosažení čistého profesionálního výsledku. Tesa Extra Power Universal – vystužené textilní pásky jsou rychle použitelné a praktické. Tesa Extra Power Transparent – pro všechny úpravy, kde je nutná průhledná a neviditelná lepící páska. Tesa Extra Power Perfect – vysoce kvalitní textilní páska pro dosažení přesných a perfektních výsledků. Tesa Extra Power Perfect – textilní páska je navíc i vysoce odolná, snadno otrhnutelná rukou, použitelná jak v domácnosti, tak pro kutily, ale i sportovce. Na opravy, upevnění, vystužení, označování a dekorace. Tesa Extra Power Perfect jsou textilní pásky s dlouhou životností, vysokou odolností a stabilitou, vhodné jak pro použití doma, venku či na zahradě. Tesa Extra Power Perfect – vysoce kvalitní textilní páska dostupná v 8 barvách a 2 velikostech. Tesa Extra Power Universal – textilní, voděodolná, vystužená páska. Nabízí rychlá a praktická řešení při nejrůznějších opravách. Tesa Extra Power Universal je snadno použitelná. Snadno otrhnutelná rukou, pevná a velmi voděvzdorná, vhodná k použití v domácnosti, v dílně či venku na zahradě. Rychle použitelná, Tesa Extra Power Universal, obzvláště pevná, vhodná k širokému použití, dostupná v několika barvách. Tesa Extra Power Transparent, pro všechny úpravy, kde je nutná průhledná a neviditelná lepící páska. Tesa Extra Power Transparent, obzvláště vhodná pro slepování skla, plastů a fólií. Je odolná vůči UV záření, velmi voděvzdorná a má vysokou přilnavost. Tesa Extra Power Transparent, pevná, průhledná páska pro lepení skla, plastů a fólií. Opravné voděvzdorné textilní pásky řady Tesa Extra Power jsou vhodné pro jednoduché i složitější požadavky, použitelné jak v domácnosti, tak i pro kutily, uvnitř i venku. Není to jen malý pomocník při velkých opravách, ale mnohem víc. Velmi pružné, elastické, pevné, praktické a rukou snadno odtrhnutelné pásky dostupné v různých barvách. Tesa, ta pravá lepící páska pro téměř jakýkoliv požadavek. Tesa, žádná polovičatá řešení.